Takže já zdravím na kanále Matiku hraju. Chci vám poděkovat za to, že jsme přesáhli hranici 11 odběratelů. Jak už jsem slíbil, mělo by být speciální video, protože jsem říkal, že po překonání hranice 10 odběratelů bude video speciální. Takže bude to video, to se nebojte, musím popřemýšlet ještě o čem a jaké, ale určitě bude. Mám tu blbou zprávu, plány s Matem.cz jsou úplně zavrhlé, žádné challenge teďka nebudou, ani Matyho teďka ještě neuvidíte, takže se prosím vás na mě nezlobte, není to moje chyba, je to jeho chyba, takže za to já nemůžu, jo. Takže když tak, jestli budete mít nějaké komentáře, tak pište to pod jménem Maty.cz. Tohle to je tak asi všechno, co jsem chtěl v tomto krátkém videu říct. Jsem rád za to, že jsme překonali těch 10 odběratelů, je to super celkem. Některé videa, teda obzvlášť kukla, má celkem dost lajků, 8 na to, že jsme začátečníci a jsem celkem rád, takže no, já toto video ukončím, to je všechno, co jsem vám chtěl říct a nebojte challenge, všechno bude, ale jak už jsem řekl, nebudu mít tolik času teďka, ještě k tomu, že budu točit sám, takže bude takový naprd, takže všechno bude, ale potřebuju k tomu čas, takže já se s vámi loučím a prozatím